Dobré dopoledne, dámy a pánové. Vítám vás na našem dalším webináři. Tentokrát je jeho tématem měření strukturované kabeláže. Toto téma úzce navazuje na jeden z předchozích webinářů, kde jsme se zabývali montáží a praktickou instalací datových zásuvek, taktéž pro strukturovanou kabeláž. Mé jméno je Jiří Kořínek a budu vás tímto webinářem provázet. Tak v první části se podíváme na tu teorii. Přestože měření je ryze praktickou částí, je potřeba se podívat na nastavení měřících přístrojů. Některé ty měřící přístroje si představíme. Podíváme se tedy na přípravu a nastavení samotného měřícího přístroje. Co je potřeba udělat, jaké adaptéry použít, jak měřící přístroj nastavit a podobně. Abychom věděli, co měříme, musíme se zmínit ještě o nějakých klíčových parametrech měření a podíváme se v podstatě na výběr několika typů klíčových parametrů, které si do detailu představíme. Když měřící přístroje zapůjčujeme, tak se nám vracejí a při nějaké následné analýze se můžeme podívat, které parametry nebo které atributy při tom měření nevycházejí. Pravidelně se to opakuje, takže potom máme možnost zpětné vazby se podívat na to, jakým způsobem tu chybu napravit. Zase jedná o špatné nastavení měřícího přístroje, chybu v zapojení a podobně. Máme pro vás připraveny i dvě ukázky měření. V podstatě budeme měřit kabely z předcházejícího webináře. To je první měření. Druhé měření bude takové zajímavější v tom, že ten původní kabel nějakým způsobem poškodíme. To znamená, poškodíme plášť, zvýrazníme ohyby, odstraníme vnější plášť a podobně. A oba naměřené vzorky poté budeme zkoumat z pohledu přenosových parametrů. Dojde tedy ke zhodnocení naměřených hodnot a na závěr jenom zmíním možnost zapůjčení našich měřících přístrojů. Pojďme tedy na tu úvodní část, k čemu měření strukturované kabeláže nebo vůbec k čemu měření. To samotné měření představuje tady praktickou formu vyhodnocení instalované kabeláže. Zpravidla se provádí před spuštěním reálného provozu, nicméně existují i situace, kdy měření strukturované kabeláže například po 2, 3, 4 letech provozu je prováděno nějaké kontrolní měření, ať už v rámci nějakých systémových záruk, popřípadě k ověření, zda daná aplikace, zda daná přenosová rychlost, či zda dané fyzické médium vyhovuje stále ještě požadavkům, které byly před 2, 3, 4, 5 lety platné. To samotné měření samozřejmě zhodnocuje aktuální stav kabeláže vzhledem k normám a standardům. Dál potom uvidíme, že normy a standardy se nemusí týkat jenom takové té platné legislativy jako takové, ale můžeme se bavit i o standardech ve formě nejrůznějších ethernetových protokolů, popřípadě protokolů, které fungují na druhé, respektive třetí vrstvě modelu OSI. Měření a jeho výstup má několik podob, zejména podle požadavku investora či koncového uživatele. Jiný měřící protokol bude vyžadován, respektive jeho forma a struktura, bude vyžadovat investor při předání stavby či té dané instalace a jiný například správce sítě, kterého budou zajímat zejména například zpoždění u ethernetových rámců a podobně. To vše jsme schopni v podstatě měřit pomocí měřících přístrojů, které si také představíme. Samotné měření může mít podobu buď certifikačního měření nebo takzvané verifikační měření. Výstup je zpravidla ve formě protokolu, a to buď detailních nebo přehledových. Zpravidla ve formátu PDF, po případě vytištěných a podobně, záleží potom na té konkrétní dohodě s investorem. Každé měření, respektive každá lidská činnost, by měla odpovídat na několik základních otázek. Já si ze školy pamatuju vždycky takové to, co, jak, pro koho, jak, kdy, kde. To znamená, i tuto formulaci můžeme použít na měření strukturované kabeláže. To znamená, co měřit. Co měřit je otázka v podstatě nastavení, respektive určení parametrů, které nás zajímají. Můžeme na měřícím přístroji měřit jeden dílčí parametr, můžeme měřit parametr normový, popřípadě skupinu parametrů jako takových. To znamená, jak uvidíme dál, některé parametry a některé hodnoty se fyzicky neměří, ale pouze se vypočítávají z již naměřených hodnot. Jedná se zejména o nějaké poměrové ukazatele, popřípadě součtové či výkonové ukazatele a podobně. Jak měřit je možná jedna z klíčových otázek, protože se zaobíráme problematikou metodiky měření. To znamená, jakou metodu pro danou kabeláž, pro danou instalaci zvolit. Zda permanentní linku, zda permanentní kanál, jednokonektorový, dvoukonektorový, tří nebo čtyřkonektorový model a podobně. Pro koho měřit?
to je otázka, jaký výstup, respektive jaké hodnoty a jaké parametry jsou požadovány. Požadavky správců sítě budou zpravidla na nějaké informace ohledně ztrátové hodnoty paketů, nějaké bitové otázky, kontrolní součty a podobně. Pro předání strukturované kabeláže z pohledu standardních norem a standardů se používají výstupy, respektive nastavení limitů testů podle nejrůznějších norem ČSN, EN, ISO, TIA a podobně. Další otázkou je, kdy měřit. S tím souvisí návaznost na další technologie. V drtivé většině případů, pokud je strukturovaná kabeláž nainstalovaná, i hned, samozřejmě z nějakých praktických důvodů, následuje měření celé té linky, respektive celé té instalace. Je to zpravidla v situaci, kdy jednotlivé místnosti, popřípadě obytné plochy či průmyslové haly, nejsou v reálném provozu, to znamená měření neprobíhá za reálné situace. Proto i ty hodnoty můžou být, nebo parametry na měřené hodnoty, mohou vykazovat jiné výsledky a celá ta kabeláž se může chovat jiným způsobem, když je, jak říkají, změřená na zelené louce, kdy ostatní technologie jsou vypnuté. A jinak se může chovat v situaci, kdy například silnoproudé rozvody, světelné rozvody, záložní zdroje a tak dále, vše běží na 100%. Pak samozřejmě je to otázka, čím vlastně měřit. To znamená volba správného měřícího přístroje, správného nástroje a jeho nastavení. Začnu tou poslední otázkou, rozdělení měřících přístrojů. Jedním z pohledů může být pohled na fyzické médium, na fyzickou linku. To znamená, můžeme měřit metalickou kabeláž, ať už strukturovanou kabeláž, popřípadě koaxiální či satelitní rozvody. Dále to může být například optická kabeláž a samozřejmostí je i měření bezdrátových technologií, popřípadě měření síly televizních, satelitních či rozhlasových signálů a podobně. Je potřeba to zmínit, protože zejména ty certifikační přístroje, takové ty kvalitnější, umožňují formou nástavců pružně měnit to samotné měřené médium, respektive tu fyzickou linku. Měřící přístroje můžeme rozdělit do třech základních kategorií. První skupinou jsou verifikační, druhou skupinou klasifikační a třetí skupinou jsou certifikační. Pojďme se teď na ně v krátkosti podívat. Předpokládám, že téměř každý z vás se setkal s měřícím přístrojem z té první kategorie, to znamená verifikační měřící přístroje. Jedná se zpravidla o velmi jednoduché měřící přístroje, které ke své funkci nevyžadují externí zdroj, jsou napájeny 9V baterií a výsledky, respektive to samotné měření, se provádí a jejich interpretace se provádí přímo na displeji, to znamená vyhodnocení přímo na nějakém LCD displeji, popřípadě na nějaké malé obrazovce v jednoduché formě a v jednoduché podobě. Říká se jim pípáky, popřípadě měřící sondy, popřípadě jednoduché testery jako takové. Ta interpretace výsledků, tak jak jsem říkal, je buď přímo na displeji nebo pomocí nějakých LED diod a podobně. Jejich v podstatě jedinou funkcí je kontrola, to znamená fyzická kontrola zapojení jednotlivých vodičů a v případě chyby, respektive v případě nějakého nesouladu zapojení, tuto chybu nějakým způsobem interpretovat, buď to pomocí jednoduchých grafických obrázků či grafických ukazatelů, nebo prostě pouze a jen rozsvícení příslušné červené LED diody, například v případě zkratu nebo nezakončeného vodiče a podobně. Existuje jich samozřejmě celá řada. Ty významnější, respektive ty přístroje verifikační, které spadají do vyšší kategorie, jsou schopni rozpoznat i napětí na jednotlivých vodičích, to znamená, jsou schopni detekovat POE, popřípadě jsou schopni detekovat nějaké významnější zkraty nebo nějaké problémy pouze a jen v zapojení těch jednotlivých párů. Neříkají a neměří nic o délce, o kvalitě toho spojení, nějaké přeslechy, útliny či jiné fyzikální vlastnosti a podobně. Samozřejmě u těchto měřících přístrojů díky tomu, že spadají do té levnější kategorie a do té základní kategorie, tak není možnost nějakého grafického výstupu, popřípadně nějakého protokolu. Druhá skupina představuje měřící přístroje takzvané klasifikační. Jejich základem je v podstatě, jsou veškeré funkce, které spadají do té předcházející kategorie, to znamená verifikační, plus se na té fyzické vrstvě přesouváme na vrstvu linkovou a jsme schopni nějakým způsobem registrovat nebo analyzovat ten daný provoz. To znamená, tyhle měřící přístroje na rozdíl od těch předcházejících zpravidla mívají protikus, to znamená
základem je nějaká hlavní vysílací jednotka, na druhé straně je přijímací sonda. U těch verifikačních přístrojů je to zpravidla jeden samotný měřící přístroj. A u těchto klasifikačních měřících přístrojů se posouváme na tu linkovou vrstvu, to znamená, jsme na úrovni nějakých bitů, paketů, popřípadě jsme schopni detekovat takový ten síťový provoz. To znamená, přesouváme se z oblasti fyzické na nějakou programovou část, respektive na protokolovou část. Jsme schopni detekovat pomocí těchto přístrojů režim provozu, full duplex a half duplex. To znamená, zda se vysílá a přijímá na dvou párech, na jednom páru, na všech čtyřech párech a podobně. Nejčastějším testem, který se využívá, je takzvaný BERT test, popřípadě paketový test. Ten BERT test je zkrátka bit error rate test, to znamená testování ztráty a průchodnosti té linky. To znamená, pakety, respektive bity určitého provedení se posílají a vyhodnocují se zase zpátky, zda ta linka je průchozí, zda tam dochází k nějaké ztrátě. Některé ty kvalitnější klasifikační měřící přístroje jsou schopni zkontrolovat i v podstatě zpoždění, které může mít potom za následek, že rychlost na té lince klesá, popřípadě je tam nějaký problém a podobně. Zpravidla tyto klasifikační měřící přístroje umožňují nějaký jednoduchý report. To znamená, dost často se setkáváme s požadavkem, že je požadován nejlevnější měřící přístroj, který umí tisknout protokoly. To znamená, i v oblasti klasifikačních měřících přístrojů jsou k dispozici měřící přístroje, které umožňují jednoduchý report. Ale ten report je stále na úrovni fyzické, respektive té linkové vrstvy a má velice jednoduchou podobu. Nečekejte, že ten report bude stejně kvalitní a stejně detailní, jako je to v případě příklad těch certifikačních měřících přístrojů. Certifikační měřící přístroje spadají do té třetí kategorie. Jedná se v podstatě o víceúčelové a kvalitní měřící přístroje, které jsou složeny vždy ze dvou částí. Řekněme hlavní jednotka a vzdálená jednotka. Dneska už nerozlišujeme to, jestli se vysílá a přijímá z jedné nebo z druhé strany, protože to ovládání je zpravidla pomocí dotykového displeje a je možné na obou dvou jednotkách. Existuje mnoho variant a provedení a v podstatě formou nejrůznějších nástavců umožňují tyto přístroje flexibilně měnit zaměření toho měřícího přístroje, zda se bude jednat o síťový analyzátor, nebo zda se bude jednat o měřící přístroj, který bude pouze a jen měřit, či bude analyzovat provoz a podobně. Stavení měřícího přístroje oproti těm předcházejícím je samozřejmě složitější a je tam široká míra a variabilita nastavení nejrůznějších norem, standardů, kategorií, tříd a podobně. Nedílnou součástí tohoto hardwareového řešení je i software, který slouží k uchovávání a stahování naměřených hodnot a následné vyhodnocení, a to buď ve formě nějakých protokolů, popřípadě provádění nějakých statistik, a je možné v podstatě v těchto softwarech a v těchto programech nějakým způsobem tu síť analyzovat až na úroveň jednotlivých protokolů ve smyslu, co se stane, když vyměním u aktivních prvků síťové karty nebo komunikační moduly, přejdu z rychlosti 1 gigabit na 10 gigabit, jakým způsobem se mi to projeví. To znamená, je tam možnost i nějaké recertifikace sítě na základě měřených hodnot a podobně. Nedílnou součástí tady těch měřících přístrojů je povinnost, respektive nutnost pravidelného servisu a kalibrace. To znamená, v případě měřících přístrojů, které naše společnost zapůjčuje, vždycky v balení naleznete aktuálně platný kalibrační certifikát, ten, který je platný zpravidla jeden rok a každý rok se musí ten měřící přístroj v podstatě poslat na servis a kalibraci, tak aby to odpovídalo normám a standardům. Představili jsme si jednotlivé měřící přístroje, já bych jenom v krátkosti upozornil na katalog měřící přístroje, který je vám k dispozici. Obsahuje jak ty základní, to znamená verifikační, tak klasifikační, tak i představení těch certifikačních měřících přístrojů. Samozřejmě každý ten měřící přístroj lze popsat do detailů, co umí, co neumí, jaká je možnost nástavců a podobně. Já jenom upozorním a schválně jsem dal do té prezentace obrázek, kde je v podstatě jednoduchá přehledná tabulka, zejména pro ty verifikační a klasifikační měřící přístroje, co který model v podstatě umí. Zda má možnost výstupu měřících protokolů, zda umí koaxiální, zda umí měřit koaxiální rozvody a podobně. To znamená, zejména pro
verifikační a klasifikační měřící přístroj je určen tento katalog, který je vám k dispozici na našich webových stránkách, ať už zdarma ke stažení, popřípadě k objednání v tištěné podobě. Vzhledem k tomu, že v dnešním webináři budeme měřit, je potřeba se podívat na nastavení měřících přístrojů jako takový. Nebudeme se zabývat verifikačními ani klasifikačními měřícími přístroji, přejdeme rovnou k certifikačním měřícím přístrojům, to znamená těm nejkvalitnějším měřícím přístrojům, které umí měřit až na úroveň 2500 MHz, to znamená v případě metalických kabeláží až na úroveň kabeláže kategorie 8 římská 2, po případě pomocí koaxiálních nástavců až na úroveň televizních respektive satelitních rozvodů. Příprava a nastavení měřícího přístroje samozřejmě tvoří nejdůležitější část toho měření. Já vždycky říkám, nejdůležitější je v podstatě nastavit ten měřící přístroj, na té instalace rychle mačkat nejrůznější čudlíky, ukládat a tak dále. Když to řeknu opravdu expresivně, tak naměřit co nejvíc hodnot, získat co nejvíc materiálu a i hned vypadnout z té instalace a pak si sednout k počítači a upravovat operátora, upravovat místo, upravovat označení zásuvek a podobně. Příprava a nastavení měřícího přístroje je složena z několika kroků, které jsou zde uvedeny. Jedná se zejména o výběr a nastavení metodiky měření, následně nastavení limitu testů a volba typu kabeláže. Tyto tři parametry, které jsem uvedl, si poté ukážeme do detailů, protože na tom závisí v podstatě odpovědi nebo představují odpovědi na ty otázky, co měřit, jak měřit a jaký to má výstup, respektive čím měřit a podobně. Jakmile toto máme zvoleno, následuje instalace měřících adaptérů, poté kalibrace měřícího přístroje, mělo by následovat nějaké kontrolní měření na vzorku kabelu, pak následuje samotné vlastní měření, ta měření se ukládají do paměti přístroje, měřící přístroj se poté připojí k počítači a následuje stažení měřících protokolů, tisk protokolů a následná analýza hodnot. Tak, jak jsem říkal před chvílí, výběr nastavení metodiky měření, nastavení limitu testu a volba typu kabeláže představují v podstatě nejdůležitější nastavení měřících přístrojů. Metodika měření. V současné době, pokud se budeme bavit o strukturované kabeláže podle platných norem a standardů, tak existují dvě základní metodiky. Metoda měření permanentní linky. V těch měřících přístrojích to bývá označeno jako zkratka PL, jako permanent link, nebo PERM, nebo P.link a tak dále. Záleží na použití měřícího přístroje. Druhou metodou je metoda měření permanentního kanálu. I kanál je permanentní, to znamená v těch měřících přístrojích bývá uvedeno označení PERM channel, nebo pouze a jen channel, nebo CH a tak dále. Následuje nastavení takzvaného konektorového modelu. V současné době máme čtyři typy modelů. Jednokonektorový, dvoukonektorový, tříkonektorový a čtyřkonektorový. Paradoxní je, že posledním, který byl zaveden do standardizovaného měření, byl jednokonektorový model. Jedná se o situaci, kdy máme instalační kabel, na jednom konci je zásuvka, respektive keystone modul ve formátu samice, popřípadě může to být i ukončení patch panelu a podobně. A na druhé straně toho instalačního kabelu je přímo konektor. To znamená konektor v provedení samec, představme si konektor RJ45. Takovýto model byl dlouhou dobu považován za řešení, které nelze měřit. Je to z toho důvodu, že strukturální kabeláž předpokládá, že na obou dvou koncích je stejný typ rozhraní. Typické nasazení bylo u kamer, to znamená přímo pomocí kabelu a pomocí konektoru jsme šli přímo do kamery. Kamera, která byla umístěna někde na omítce, popřípadě v nástěnném provedení, tak nebylo možné z nějakých prostorových důvodů ukončovat strukturnou kabeláž na klasické zásuvce a z té zásuvce jít propojovacím kabelem zase do kamery. Takže přímo na instalační kabel se nainstaloval konektor RJ45 a šlo se přímo do aktivního prvku. Dvoukonektorový model je z 99% nejčastěji používaný model, kdy se předpokládá, že na jedné straně je zásuvka, od ní vede instalační kabel a ten je zakončený v patch panelu. To znamená dvoukonektorový model. Pak existuje tří- a čtyřkonektorový model, které berou v úvahu nějaké konsolidační body. To znamená nějaký dílčí podružný rozvaděč či zásuvka někde v podhledu, ať už na straně, řekněme, té
účastnické zásuvky, popřípadě na straně toho rozvaděče. Jenom pro vaši informaci, v případě testování kvality našich komponent, to znamená prvku strukturné kabeláže, používáme německou laboratoř GHMT, protože je nejblíž v podstatě České republice, a ta používá čtyřkonektorový model. To znamená, na našich certifikátech se můžete setkat s označením například channel kategorie 6A, respektive třída EA, a byl použit čtyřkonektorový model. Následuje nastavení limitu testu, to je poměrně také důležité. V podstatě všechny testy, které jsou tady uvedené, tak lze pomocí měřících přístrojů, pomocí těch certifikačních měřících přístrojů měřit, ať už je to ISO IEC, popřípadě EN, respektive CSN normy. TIA nemá podobu normy, je to v podstatě doporučení Telekomunikačního institutu v Americe, nicméně pro zjednodušení budeme říkat a budeme označovat TIA jako normu nebo standard. Potom organizace, která spadá pod Evropskou unii, pod ten výbor pro legislativu, což je organizace Celenec. A samostatnou skupinu tvoří takzvané limit testu, které jsou označovány TR. TR je zkrátka test report, také se o tom ještě zmíním. Následuje volba typu kabeláže, zda se jedná o stíněnou, respektive nestíněnou kabeláž. Na předcházející obrazovce byly zmíněny pojmy jako permanentní linka a permanentní kanál. Vidíte praktické zapojení měření permanentní linky a permanentního kanálu. Ta instalace je stejná, to znamená vzorová zásuvka, nainstalovaný kabel a na druhém konci patch panel. Rozdíl v těchto metodikách je ve způsobu interpretace měřících šňůr. Permanentní linka nebere v úvahu kvalitu, délku a provedení jednotlivých měřících šňůr, to znamená, to je ten horní obrázek. Stejně tak se délka propojovacích šňůr a kvalita a naměřené hodnoty počítají až od těch vstupních konektorů, které jsou na konci těch propojovacích šňůr. Naproti tomu permanentní kanál nebo metoda měření permanentního kanálu bere v úvahu i kvalitu, provedení, délku a vše, co souvisí v podstatě se strukturou kabeláží, to znamená nejrůznější přeslechy, útlumy, kvalita zapojení, konektory, impedance a podobně. To znamená, propojovací šňůry se v případě metodiky permanentního kanálu započítávají do výsledné měření a do výsledné délky kabeláže. Normy říkají, že metoda permanentního kanálu, to znamená channel, je normativní. To znamená, každá instalace by měla končit způsobem měření nebo volbou metodiky, tak jak je uvedeno na tom spodním obrázku. Praxe je z 99% opačná. To znamená, tak jak se ke mně dostávají měřící protokoly, respektive měřící přístroje, 99% všech měření je prováděno metodou permanentní linky, to znamená bez propojovacích šňůr. Pravděpodobně je to z toho důvodu, že aktivní prvky, popřípadě propojovací šňůry, délku, barvu, typ a provedení si ten investor řeší sám až podle konkrétní instalace. Nicméně metoda permanentního kanálu, na které jsou v podstatě stanoveny veškeré parametry, nám kompletně charakterizuje celou pasivní část. To znamená, v případě proměření permanentního kanálu v podstatě investorovi říkáme, tady máte koncové rozhraní, popřípadě konektor Area 45 pro napojení aktivních prvků. Pasivní část je tedy kompletně změřená, funkční a bude vykazovat parametry, které jsme na měřícím přístroji ověřili. To znamená, to je rozdíl mezi permanentní linkou a permanentním kanálem. Tady už jenom v krátkosti dvoukonektorový, respektive čtyřkonektorový model. Uvádím tam, že v České republice se nejčastěji používá dvoukonektorový model. Ono to je v podstatě téměř na všech instalacích, kde není mezi jednotlivými koncovými prvky, kde jsou myšleny počítače, popřípadě aktivní prvky, použít nějaký další konsolidační bod. To znamená podružní rozvaděč, přepojení, instalace v podhledu a podobně. Potom samozřejmě lze ten dvoukonektorový model rozšířit na tří, respektive čtyřkonektorový model. Druhou tou skupinou, o které je potřeba se zmínit, je nastavení limitu testu. Je to vcelku důležité, možná si vzpomenete na předcházející webinář, kde jsme si říkali rozdíl mezi kabelážní kategorií a kabelážní třídou. To znamená, v okamžiku, kdy vezmeme všechny komponenty dané kategorie a nastavíme limit testu podle ISO IEC 11801, respektive podle EN a ČSN 50173,
tak měříme kabelážní třídy. Ty se neoznačují 5Ečkem, 6, 6A, 7, 8 a tak dále, ale označují se písmenem D, E, EA, F a tak dále. Rozdíl představuje onen již zmiňovaný americký limit testu, respektive americký standard TIA 568, který nezná pojmy kabelážních tříd a měří přesně kabelážní kategorie. Docela často se stává to, že pokud se dostaneme k nějaké instalaci a měřící přístroj třeba neznáme do detailu nebo neznáme nastavení těch limitů testů, tak se stane, že se podíváme na kabel, popřípadě na patch panel nebo na zásuvku, uvidíme označení 5E, 6, 6A a podobně a přímo v měřícím přístroji hledáme i toto označení. Pokud to takto označíme, tak měření proběhne samozřejmě podle nastaveného limitu testu, ale výsledné hodnoty jsou aplikovány vzhledem k právě tomu standardu TIA 568. Stejně tak se ten limit testu projeví i na tom, nebo bude uvedený i na tom výsledném měřícím protokolu. Někteří investoři si přímo píší, jakým měřícím přístrojem se má měřit a jaký má být limit testu. Takže jenom pozor na to. Poté si ukážeme, že v okamžiku, kdy máme stejnou kabelážní kategorii, respektive třídu, tak můžeme v softwaru, pokud máme stažené měření do toho daného softwaru, tak můžeme provádět takzvanou recertifikaci. To znamená, příkladem může být naměřená permanentní linka kategorie 6 podle normy TIA 568. A já budu chtít zjistit, jestli to projde i na stejnou kabelážní kategorii, to znamená kategorie 6, třída E, například podle normy ČSNN 50173. Je to naprosto v úvozovkách legální proces, kdy v rámci jednotlivých kategorií na stejné úrovni jsme schopni aplikovat různé normy a různé standardy a různé limity testu na již naměřené hodnoty. Poslední skupinou jsou limity testů, které nesou v označení TR, popřípadě test report. Nejedná se o normy jako takové, jedná se o specifické nastavení a specifické měření, které leží mimo normu. Zpravidla se jedná například o situaci, jeden konkrétní test TR24750, který je v drtivé většině případů uložen ve všech měřících přístrojích, kdy mám kabeláž kategorii 6, a do vzdálenosti 55 metrů a řeším, jestli na dané kategorii 6 do 55 metrů mi bude fungovat 10 gigabitový Ethernet. To znamená, jakoby mimo standardní kategorie, mimo standardní normy, aplikuji vyšší rychlost na nižší kabelážní kategorii. Jsem tam omezený délkou a tak dále. A nicméně může to být pro mě informace, zda má smysl investovat do předělání celé kabeláže, nebo třeba zda tato konkrétní linka, která vede k serveru, je do vzdálenosti 30 metrů od nejzazšího počítače, zda nebude docházet nějakému zpoždění, omezení a tak dále. Volba typu kabeláže je samozřejmě také důležitá a představuje poslední bod v nastavení měřícího přístroje. Samozřejmě známe kabeláž stíněnou a nestíněnou. Drtivá většina měřících přístrojů, které jsou postaveny na té certifikační bázi, samozřejmě má možnost nastavit nejrůznější varianty a provedení nestíněné, respektive zejména té stíněné kabeláže. Nicméně všechny ty měřící přístroje obsahují databázy výrobců. I my máme v podstatě kabeláže, respektive tu pasivní část, zalistovanou v těch nejběžnějších měřících přístrojích, takže podle objednacího čísla, které naleznete zpravidla na kabelu, popřípadě na krabici nebo na cívce nebo na štítku toho daného kabelu, tak ten kód si prostě jednoduše opíšete a v tom měřícím přístroji vyhledáte to příslušné objednací číslo. Jakmile zmáčknete příslušné objednací číslo nebo příslušný typ toho kabelu, tak měřící přístroj se vám automaticky nastaví na danou kabelážní kategorii, respektive na provedení zde stíněná, nestíněná, nastaví se všechny limity testů a podobně. A pak už jenom na vás, zda se změnou limitu nebo zda s nastavením toho měřícího přístroje budete souhlasit, nebo budete měřit vyšší kategorii, nižší kategorii a podobně. Takže to bylo nastavení měřícího přístroje. Mezi nejčastější měřené parametry, respektive měřené hodnoty, patří těchto 10 parametrů. Jsou záměrně oddělené a je to z toho důvodu,
že když spustíte měřící přístroj, tak on samozřejmě začne pracovat, slyšíte zvuk relátek, zvuk kontaktů a podobně, tak možná nevíte, jakým způsobem to funguje do detailu, ale z těch 30 vteřin nebo z toho půlminutového intervalu, kdy probíhá to samotné měření, tak se vyhodnocují a měří se nejrůznější parametry. Ten měřící přístroj na té certifikační bázi dneska zhruba polovinu těch parametrů nebo těch atributů měří a zbytek dopočítává. To znamená, ten měřící přístroj je vybavený nějakým procesorem, pamětí a tak dále, kde zejména poměrové ukazatele, po případě součtové ukazatele, po případě měření z jedné strany na druhou stranu nějaké průměrování, tak to v podstatě, když to řeknu zjednodušeně, neměří, ale víceméně vypočítává. To znamená, ten měřící přístroj je vyloženě komplexní prvek, to znamená, změří 5 parametrů a ostatní dopočítá. Takže to jenom na úvod, jaké parametry, jakým způsobem ten měřící přístroj funguje. My se potom podíváme na některé parametry do detailu, až provedeme měření a budeme vyhodnocovat jednotlivé parametry a jednotlivé ukazatele. Takže pojďme se teď podívat na praktickou část a začneme ukázkou nějakého měření. Naše společnost vlastní několik typů měřících přístrojů, které jsou vám k dispozici ve formě zápůjček pro vaše vlastní měření. Pro tento webinář jsme se rozhodli použít měřící přístroj Fluke, konkrétně model DTX 1800. Nyní si ukážeme jeho praktické nastavení. Vzhledem k tomu, tak jak jsem říkal, že máme k dispozici kabel kategorie 7 a moduly kategorie 6A, je potřeba tento měřící přístroj nejprve nastavit. Jedná se o stíněnou kabeláž, takže se můžete přesvědčit, že na stole nejsou žádné napájecí adaptéry. Je důležité při samotném měření stíněné kabeláže nepoužívat napájecí zdroje. Samotné nastavení měřícího přístroje je vcelku velmi jednoduché. Klíčové je samozřejmě nastavení limitu testu. Limit testu můžeme nastavit, tak jak jsme si říkali v té teoretické části, podle několika norem a standardů. V našem případě jsme si nastavili limit testu podle ISO IEC 11801. Pro tuto konkrétní ukázku použijeme dva konkrétní nástavce pro měření permanentního kanálu. Vzhledem k tomu, že měříme metodikou permanentního kanálu, jsou zapotřebí ještě měřící šňůry, které odpovídají samozřejmě nejmenší možné kabelážní kategorii, která je v tomto případě použita. Tak jak již bylo řečeno, je to kabeláž kategorie 6A. Samotné měření budeme provádět na vzorku kabelu, který jsme si připravili na minulém webináři. Jedná se o kabel kategorie 7 ve stíněném provedení, který je na obou dvou koncích zakončen moduly Area 45 z naší modulární řady Tooless Line. Celkem si ukážeme dvě měření. Jedno měření bude takové optimální, takové ideální, tak jak by to správně mělo být, na vzorku kabelu, který je zde k dispozici. A druhé měření bude takové specifické v tom, že kabel nějakým způsobem nařízneme, zvětšíme poloměr ohybu a nějakým způsobem ho upravíme tak, abychom poté mohli oba dva vzorky porovnat v softwaru a podívat se na naměřené hodnoty a udělat si nějakou vizualizaci. Vzhledem k tomu, že se jedná o kabel kategorie 7 a moduly kategorie 6A, měřící přístroj nastavíme vždy podle nejmenší kabelážní kategorie, která je v celém systému použita. V tomto případě kabeláž kategorie 6A. Samotné měření zahájíme tím, že na obě jednotky měřícího přístroje nasadíme příslušné adaptéry. Adaptéry vypadají různě u různých měřících přístrojů. Toto je pouze na ukázku. Vždy v balení každého měřícího přístroje naleznete český návod. Jakmile máme měřící přístroje k dispozici, můžeme využít měřících šňůr pro tuto metodu. Jeden konec dáme do měřícího přístroje, druhý konec napojíme následně na kabel. Jakmile máme celou tuto linku zapojenou, respektive tento kanál zapojený, zmáčkneme tlačítko Start, popřípadě Test na konkrétním měřícím přístroji a čekáme. Autotest v tomto případě trvá zhruba 20 až 30 vteřin
podle použitého měřícího přístroje a podle nastaveného limitu testu. Jak si můžete všimnout, máme na stole připravený druhý vzorek kabelu. Jedná se o tentýž kabel jako v předcházejícím měřením, nicméně jsme ten kabel určitým způsobem upravili tak, abychom nasimulovali reálné prostředí. Na několika místech jsme kabel zmáčkli, upravili jsme plášť, poškodili jsme plášť, stejně tak jsme upravili stínění, které je nyní viditelné, a na jednom z konců jsme otevřeli úchyty, které nám chrání samotný kabel. Nastavení testu, limit testu a veškeré další parametry jsou naprosto shodné s předcházejícím měřením. Jde nám o to získat dvě měření dvou různých vzorků a porovnat je následně v počítači. Celé měření je poté zakončeno tím, že nám měřící přístroj, tak jak jste mohli slyšet, zvukem upozorní a oznámí, že měření je u konce. Takže máme proměřené dva vzorky kabelů. Možná vás napadne, a ti z vás, kteří poslouchali do detailů, při tom samotném měření jsme neprováděli kalibraci. Demonstrovat kalibraci by bylo poměrně složité, i když se jedná o proces, který je nezbytně nutný dělat v případě, kdy měníme kabelážní kategorii, popřípadě měníme limit testu, nebo kdy měřící přístroj neměří po dobu 24 hodin. To znamená, necháváme ho například nabít, přes noc a podobně. Je to z toho důvodu, protože každý měřící přístroj má způsob kalibrace trošku odlišný. Některé měřící přístroje se spojují přímo v podstatě v té horní části, to znamená jakoby tou hlavou dohromady a tvoří jeden měřící přístroj. Některé měřící přístroje se kalibrují přes nástavce pro permanentní linku, respektive pro permanentní kanál. Některé používají speciální kalibrační adaptéry a podobně. Tak či onak je to vždycky popsáno v českém návodě u daného měřícího přístroje, to za prvé. A za druhé, jak uvidíte na závěr, měřící přístroje tady zapůjčujeme a měřící přístroje, které od nás odcházejí, tak mají z 99% nabitou baterii. A popřípadě, pokud nám dáte vědět, tak nastavený limit testu a ten měřící přístroj je nastaven a taktéž skalibrován. Takže to je jenom to, co bylo vidět v té ukázce při tom následném měření. Zaměřím se na dva, respektive na tři parametry. Předtím, než se vrhneme na stažení naměřených hodnot do počítače a jejich následnou analýzu. Prvním parametrem, který jsem vybral, je takzvaný attenuation, respektive útlum. Ten útlum měří celkovou ztrátu signálu známé amplitudy, to znamená, zda je v daných mezích. A stejně tak veškeré ty zmíněné normy a standardy označují nebo uvádějí limit, to znamená, uvádějí tu danou mez, tu hodnotu. Platí samozřejmě nízký útlum rovná se kvalitní přenos. Ztráty vlivem útlumu rostou s délkou kabelu a výsledné hodnoty se měří v decibelech na 100 metrů, popřípadě na 90 metrů, v závislosti na nastavení toho měřícího přístroje. Samozřejmě zatím je spojen celý v úvozovkách matematický aparát, který je do detailů popsán v normách. Nicméně já se zaměřím na tu praktickou část. Co může být příčinou špatného útlumu, respektive situace, kdy nám útlum nevychází? Může to být špatná kvalita zářezových svorkovnic na zásuvce, respektive na patch panelu. Poměrně často se nám teď stává, kdy máme, respektive kdy zapůjčujeme měřící přístroj, a ti operátoři nebo ti, co pracují na té instalaci a měří, tak volají, že jim nevychází právě útlum. Když zjišťujeme postupně, kde by mohly být problémy, tak poslední dobou se stává, pravděpodobně to souvisí s tou covidovou situací, kdy se kabeláž nainstalovala, poté se celá budova nebo celá instalace uzavřela a prach dosednul na nechráněné zářezové svorkovnice nebo na nechráněné kontakty, jak na straně zásuvek, tak na straně patch panelu. Takže poté pomůže v podstatě očištění kontaktů
ať už na straně zásuvky nebo na straně patch panelu, stejně tak jako očištění měřících konektorů na straně toho samotného měřícího přístroje. To je teď v současné době nejčastější příčina nebo situace, se kterou se setkáme v případě, kdy je útlum jako jeden z nevyhovujících parametrů. Druhým případem nebo druhou příčinou může být limitní délka kabeláže a můžeme se setkat se dvěmi situacemi. První, kdy délka kabeláže je příliš malá, to znamená, zpravidla mám rozvaděč a někde u rozvaděče mám servisní zásuvku a ta vzdálenost je, řekněme, do 2 do 3 metrů. Pak samozřejmě záleží na typu provedení kabeláže, stíněná, nestíněná, konkrétní kategorie. Ono to totiž funguje tak, že ty měřící přístroje předpokládají tu délku té kabeláže sice od nuly do nějakých 90, respektive 100 metrů, nicméně ten měřící přístroj, pokud to řeknu zjednodušeně, pošle signál na úrovni 5 V a očekává, že se mu vrátí jakákoliv hodnota menší nebo rovno 5 V, protože dochází samozřejmě ke ztrátám a tak dále. Nicméně ten měřící přístroj funguje tak, že on tam nikdy nepošle 5 V, ale pošle tam 5,1, 5,15 a tak dále. A na velmi malou vzdálenost, to znamená pro určitou danou kabelážní kategorii, například pro 6Ačko se uvádí do 15 metrů, je možné, že ten měřící přístroj, respektive ta druhá sonda, nevyhodnotí ten signál na úrovni menší nebo rovno 5 V, ale vrátí se mu 5,05. On to vyhodnotí špatně a může se dokonce stát, že některé ty přístroje to vyhodnotí, jakože ta instalovaná kabeláž v podstatě zesiluje. Je to samozřejmě dáno určitou měřící tolerancí toho měřícího přístroje, takže jenom na to upozorňuji, že zejména ty klíčové, respektive ty rizikové vzdálenosti kabeláže jsou nejmenší a naopak na druhé straně ty nejdelší, které se blíží k těm limitům 90, respektive 100 metrů. Takže to je útlum. Nejčastěji, s čím se setkáváme, je parametr NEXT. Parametr NEXT je zkrátka z anglického Near End Crosstalk a je to v podstatě přeslech na blízkém konci. Volně přeloženo. Jedná se o klíčový parametr, který hodnotí celou linku a zejména kabel a rozpletení páru. V praxi to v podstatě funguje tak, že ten měřící přístroj bere pár po páru, po vybraném páru pošle nějaký signál a na druhé straně poslouchá, zda na tom druhém, třetím, popřípadě čtvrtém páru je nějaký signál. Teoreticky, pokud by ten kabel byl velmi kvalitní a bylo by zachování kroucení páru, každý pár by byl samostatně stíněný fólií u stíněných kabelů, popřípadě u nestíněných kabelů by byl použit takový ten plastový kříž, ten separátor nebo též dielektrikum, tak samozřejmě na tom druhém, třetím a čtvrtém páru ten měřící přístroj neuslyší žádný signál. Nicméně jedná se v podstatě o fyzikální přenos, takže vždy tam nějaký ruch, respektive nějaký přeslech je. A teď záleží na tom, zda ta úroveň toho přeslechu dosahuje nebo přesahuje limitní hodnoty toho měřícího přístroje pro danou kabelážní kategorii. Co je podstatné si říct, pokud si vzpomenete na náš předcházející webinář, kde jsme se zabývali praktickou instalací, tak tam jedním z nejdůležitějších aspektů nebo jedním z nejdůležitějších parametrů při instalaci bylo co možná nejvíc zachovat kroucení jednotlivých vodičů. To znamená nerozplétání jednotlivých párů při samotném zářezu a podobně. To znamená, tento parametr je klíčový, neříká nic v podstatě o kvalitě, délce instalovaného kabelu jako takového, ale říká se mu též jak také instalační parametr. To znamená, hodnotí v podstatě kvalitu montáže a zakončení. Do jaké míry jsou rozpleteny jednotlivé páry. Samozřejmě, když jednotlivé páry rozpletu a půjdou mi paralelně vedle sebe, tak samozřejmě tento parametr potom při následném měření je vyhodnocen jako špatný, nevyhovující a podobně. Je potřeba si říct, že v podstatě tento parametr se měří přes všechny možné kombinace jednotlivých párů. To znamená, poté v tom detailním měřícím protokolu máme všechny možné varianty kombinace jednotlivých párů a jednotlivých vodičů. Od tady toho parametru se poté odvozují i další parametry, jako je FEXT, popřípadě LFEXT a podobně. Ty jsou potom vidět na měřícím protokolu a záleží v podstatě, jsou to parametry, které jsou odvozené, to znamená princip je stejný, ale záleží zda na straně, na které se vysílá, respektive měří, tak se tam též
přijímá, to znamená vyhodnocuje a podobně. Takže to byl parametr next. Tady jenom to, o čem jsme si říkali před chvílí. Jedna z možných příčin je špatně párovaný kabel, zejména u kabelů kategorie 6. U kabelů kategorie 6 bych chtěl upozornit na jednu věc. Kabely kategorie 6 musí mít fyzicky oddělené páry. To znamená, musí tam být nějaký prvek nebo element, který zabraňuje tomu, aby se jednotlivé páry fyzicky dotýkaly. V případě stíněné kabeláže je to jednoduché. Každý pár je samostatně stíněný fólií plus třeba opletením nebo punčoškou kolem všech čtyřech párů. To znamená, to jsou kabely takzvané pimpové konstrukce. U nestíněných kabelů kategorie 6 se používá plastový kříž, zvaný separátor, dielektrikum nebo cross a podobně, který nám v podstatě v tom kabelu vytvoří 4 kvadranty a v každém kvadrantu je umístěný jeden pár. To znamená, to je hlavní příčina, hlavní důvod toho, proč u kabelů kategorie 6 v nestíněném provedení je použit ten vlastní kříž nebo separátor. To znamená, u kabelů kategorie 6 a vyšších musí být jednotlivé páry odděleny. Tak, máme naměřené dvě hodnoty, respektive dvě linky, a pojďme se teď podívat na v podstatě aplikaci těch naměřených hodnot a uvidíme, zda se nám narušení toho pláště kabelu nějakým způsobem projevilo na naměřených hodnotách. Takže se přepneme do toho softwaru. Měřící přístroj je použit typ DTX 1800, což vidíme i na té úvodní obrazovce. Limit testu, tak jak jsem říkal, ISO IEC 11801. Měříme channel, to znamená, bereme v úvahy kvalitu, délku i provedení jednotlivých měřících šňůr. A máme třídu EA nebo klas EA, což odpovídá kabeláži kategorie 6A. To znamená, hodnotili jsme linku z pohledu toho, jestli je vhodná pro 10 gigabitový Ethernet. Když se podíváme jenom na zhodnocení, jenom na takový krátký úvod obou měření, tak vidíte, že jsme měli vzorek zhruba 16 metrů a jako jeden z těch parametrů, který budeme hodnotit, je parametr next. To znamená, měření číslo 1 je takovéto vzorové optimální měření, kde kabel nebyl poškozen, byla to jakoby ideální instalace a podobně. Jen co jsme kabel trošku nařízli, popřípadě upravili, výrazným způsobem jsme ho nějakým způsobem poškodili. To znamená, ta praktická část byla taková, že jsem vzal plochý šroubovák a na několika místech jsem ten kabel ohnul, abych v podstatě simuloval nějaký ohyb toho kabelu nebo přechod přes nějakou ostrou hranu a podobně. Tak vidíte, že i přesto, že kabel byl v podstatě jenom na jednom místě poškozen ve smyslu odstranění pláště, tak parametr next, kde se nám ty páry přiblížily k sobě, tak se nám výrazným způsobem změnil. I přesto, že jsme na vzdálenosti 16 metrech, tak i přesto, že ten kabel byl určitým způsobem poškozen, tak i přesto v obě dvě ty měření, nebo zejména to druhé měření, dopadlo v pořádku. To znamená, jako zhodnocení toho měření, když se na něj podíváme, zejména ten poškozený kabel, tak i přesto, že jsme narušili plášť a otevřeli zadní část jednoho modulu, tak integrita stínění nebyla poškozená. To znamená, nedošlo k fyzickému poškození samotného kabelu. Co je důležité, kabel jsme na několika místech poškodili a můžeme se podívat na parametr delay skew, respektive parametr, který nám říká něco o zpoždění toho signálu. Takže je důležité, aby v podstatě ty hodnoty byly stejné. Jde o to, že pokud na té dané lince používáme 1 gigový, respektive 10 gigový Ethernet, tak ten využívá všechny 4 páry. To znamená, kdyby nějaká ta hodnota byla menší, tak pravděpodobně bude docházet k tomu, že ty signály dojdou v různou dobu. To znamená, pak ty aktivní prvky vyžadují větší čas, větší paměť na rekonstrukci toho signálu a podobně. Takže tady, když se podíváme na ten první kabel, tak vidíte, že i přesto, že byl kabel na několika místech narušen, tak nedošlo v podstatě ke zpoždění signálu. To znamená, ten kabel stále bude schopný přenášet 1 giga, respektive
10 GB za vteřinu. Stejným způsobem bychom mohli postupovat v podstatě i u parametru Next, kde se můžeme podívat, což je nejzajímavější. V podstatě vždy v tom softwaru používáme, nebo mě zajímají ty extrémní hodnoty. To znamená nejhorší odchylky jako takové. Tady si můžete všimnout, že nejhorší parametry nebo nejhorší přenosové vlastnosti ten druhý vzorek měl při frekvenci 473 MHz. Kabel jako takový, respektive limit testu, byl do úrovní kategorie 6A, třídy EA, to znamená od 0 do 500. Když to porovnáme s tím prvním, tak si všimněte, že ten první vzorek vykazoval nejhorší hodnoty při frekvenci 497 MHz. To znamená až těsně na konci toho přenosového pásma. Díky tomu, že jsme stejný vzorek kabelu v podstatě nechali zapojený tak, jak byl, akorát jsme jej poškodili, tak se výrazným způsobem zmenšilo to přenosové pásmo. Kdybych šel do detailů, teoreticky, kdyby zde byla hodnota nějakých 250 MHz, tak můžeme říct, že ten kabel nebude schopný přenášet 10 GB za vteřinu, protože zhruba 215 MHz je taková ta nosná frekvence u 10 gigabitového Ethernetu. Můžete si všimnout, že jsou tady některé parametry, to znamená ztráta na vstupu, párovaná data, wiremap a tak dále. A poté jsou zde uvedeny hodnoty PS. To jsou takzvané součtové nebo výkonové hodnoty a ta zkratka PS znamená power sum. To znamená nasčítaný kabel přes všechny páry, přes všechny možné kombinaci a jde o to, abychom pro daný kabel, respektive pro daný pár, získali jednu konkrétní informaci. Pak vás asi napadne, že pokud mi neprojde nebo chyby vykazuje parametr next na jednotlivých párech, na jednotlivých kombinacích, tak pak mi samozřejmě nemusí vyjít ten součtový. To znamená, když je chyba na next, tak pravděpodobně bude chyba i na těch součtech, to znamená power sum next. Takže to je způsob, jakým lze analyzovat jednotlivá měření. Zmíním ještě jednu věc. Máme tady možnost, nebo v menu utility, je tady možnost recertifikovat. To znamená, dejme tomu, že jsme měřili kabeláž kategorie 6A, měli jsme limit testu ISO IEC 11801 a z nějakého důvodu jsme se přecvakli, překoukli, špatně nastavili a tak dále a danou kabeláž chceme recertifikovat na nějaký jiný limit testu. To znamená, dáme recertifikovat, vyberu jeden konkrétní záznam a dejme tomu, že mě zajímá nikoli v ISO IEC 11801, ale zajímá mě jiný limit testu, který může být například TIA kategorie 6A, buď permanentní linka nebo permanentní kanál. Uvidíme, jak se měřící přístroj zachová. Samozřejmě, když bych zvolil vyšší kabelážní kategorii, tak vzhledem k tomu, že naměřené hodnoty do 6Ačka nepokračují až do kategorie 8, tak ta recertifikace samozřejmě nebude fungovat. To znamená, v tomto případě, pokud by mě zajímalo, zda daná linka bude fungovat na vyšší kabelážní kategorii, nemůžu použít limit testu, ale musím použít již zmíněný test report. Takže zkusíme měření permanentní linky. Uvidíme, jestli se to provede, protože máme tady nastavený limit testu na channel, kanál, a my chceme permanentní linku. Takže zkusíme. Takže stejný limit testu, respektive stejný typ kabelů, který jsme použili zde, tak jsme recertifikovali RC jako recertifikace na jiný limit testu, to znamená permanentní linka kategorie 6A podle americké normy. A stejným způsobem bychom mohli pokračovat a recertifikovat například celé měření z kabeláže kategorie 6A, třídy EA, na kabeláž kategorie 6, 5E a podobně. Popřípadě aplikovat nejrůznější test reporty. Takže tímto způsobem lze potom následně ta jednotlivá měření upravovat, respektive nastavovat například operátora, místo měření, přejmenovávat a podobně. Možností je samozřejmě export do formátu PDF, ať už jeden dílčí záznam, popřípadě všechny záznamy a podobně. Tento software je v podstatě k dispozici k danému měřícímu přístroji. Pokud měřící přístroj se dostane k nám, tak my měření stáhneme a posíláme ve formátu PDF.
Já zastávám takový názor, že zákazník má, nebo ta forma toho předání investorovi má být taková, že zákazník dostane test report tak ve formě shrnutí, to znamená jedno měření na jeden řádek, to zpravidla tiskneme. Detailní, kde jedno měření je na jednu stránku formátu A4, to znamená, dejme tomu, že máme 500 měření, tak by se jednalo o 500 stránek, ukládáme ve formátu PDF a zasíláme e-mailem, po případě nějakou jinou formou, stahujeme na flashku a tak dále. Ve výjimečných případech, samozřejmě pokud na tom trváte, respektive ten investor na tom trvá, tak i ten zdrojový soubor, to znamená v tomto případě formát FLV, po případě každý ten měřící přístroj má jiný formát, můžeme poskytnout jako zdrojový soubor, nicméně myslím si, že formát PDF by měl být dostačující. Takže tolik k softwaru. Tak a pojďme se podívat na možnost zapůjčení měřících přístrojů. To znamená, řekli jsme si něco o teorii, řekli jsme si něco o praxi a pojďme se podívat, jakým způsobem v podstatě dochází k zapůjčení nebo možnosti zapůjčení měřících přístrojů. Pro naše registrované zákazníky nabízíme možnost zapůjčení certifikačních měřících přístrojů. Jedná se o přístroje pro metalickou i optickou kabeláž. Přístroje jsou velmi často zapůjčeny a proto je nutné si předem zjistit telefonicky či e-mailem, zda jsou měřící přístroje k dispozici. Pro hladký průběh je vhodné nám sdělit, jaký typ kabeláže budete měřit. Daný přístroj nastavíme dle vašich požadavků a naměřené hodnoty ve formě protokolu zasíláme e-mailem ve formátu PDF. Tak, dámy a pánové, takže možnost zapůjčení měřících přístrojů, jenom upozorňuji na jednu věc. Měřících přístrojů máme po celé republice, to znamená na našich střediscích, ve Šrakstorech, v jednotlivých městech, zhruba 10 jsou vytíženy různým způsobem, takže před samotnou zápůjčkou, respektive před navštívením naší prodejny, vyzvednutí měřícího přístroje je vhodné, tak jak říkal kolega, si nejprve domluvit, zjistit, zda daný přístroj je k dispozici. Velice nám pomůže, pokud nám řeknete, jak měřící přístroj nastavit, respektive jaké měřící parametry budete potřebovat a, nebo budete měřit. A my měřící přístroj doplníme o nejrůznější varianty propojovacích šňůr, nejrůznějších kategorií a podobně. Nástavce pro kabeláž kategorie 7, 7A8 a podobně. A výrazným způsobem nám to urychlí tu samotnou přípravu. Takže to by bylo pro tento webinář asi vše. Řekli jsme si něco o teorii, něco o praxi, představili jsme si měřící přístroje, jednotlivé měřící parametry a tak dále. Pevně věřím, že to pro vás bylo zajímavé. Já vám děkuji za pozornost, přeju hezký zbytek dne a pevné zdraví. A uvidíme se na nějakém dalším webináři.